Tatiany! Chci oddána být s Evženem. Chcela jste. To nepopřete. Kdybych tu naději jen měla, že byste se snad na pár chvil jen občas u nás zastavil. Že slyšela bych vaše slova. A mohla bych pak nocí dnem přemýšlet o tom jediném. A čekat, kdy vás potkám znova. To osud tak vás nemá rád, že mnou by chtěl vás vytrestat.